Je už je to zase moje Kailinka, která za chvilku bude plakat kvůli toho, že má zase hlad a ne kvůli toho, že jí něco bolí, takže jí teď jdu změřit teplotu, přebalit, zvážit plínku, kterou má. Ty už nemáš vůbec teplotu, miláčku. Jak to zase hlad, jako? Tak Kailu máme zváženou a celé mi to tady počúrala. Oblečeme, napíšeme taťkovi, ať už asi pomalu jede a dneska už spínkat doma. No a maminka úplně co šilháš? Maminka úplně zapomněla, že jsem začala natáčet vlog, bylo to fakt jako neplánované. My už jsme teda doma, jak můžete vidět naši postýlku a já půjdu trošku pouklízet na chvilku a potom vám řeknu, proč jsme byli teda v nemocnici, pokud mě nesledujete na Instagramu nebo nemáte Instagram, tak to samozřejmě nevíte, ale já odejdu, nezačne poplakávat, dám jí dudlík, bude zase chvilku spokojená, za chvilku ho vyplivne a bude zase poplakávat. Já vůbec nevím, co jí je, pořád jako jsem teď taková nervózní ze všeho, takže jsem jí zase měřila teplotu v zadečku. Je to v pohodě, ale prostě bojím se teď po té nemocnici a po té nemoci teda hlavně. Jinak Kailinka má dneska 5 týdnů, ano, tohle přesně udělá. Počkej, v klidu. To vypadá, že tady Kailinka se fakt chce nosit, protože koukejte, jak všude pokukuje, to jako takovou ji neznám, takovou zvědavou. Já jsem říct, že má dneska, dneska to je 5 týdnů, že? Přesně? No, dneska má 5 týdnů Kailinka a poslední dny už fakt jako vidím, že nás jakoby vidí, když se nějak přiblížíme. Ano, vidí. Tak ona se chce nosit princezna, nebo ne? Nebo co je? Tak a teď už jsi spokojená s dudlíkem. Vidíte, jak ona kouká prostě už. Už to prostě vidí. Tady princezna je konečně spokojená, akorát mi asi fakt už upadne ruka. Je už těžká. Co jsem fakt nechtěla je nosící miminko, protože jsem to měla tak se Šarlotkou, naučila jsem si hodně jako na rukou nosit a vyžadovala to po mně fakt jako pořád a právě jsem si řekla, že si tady u Kaily na to budu dávat pozor. A docela mě překvapuje, jako že chce takhle nosit, protože myslím si, že ji jako nějak často fakt nenosím. Ne, ale už si mi úplně třepe ruka, musím tě položit, Kailinko, fakt. Ty fakt už mi i záda bolí. Úspěšně odloženo a asi tady pustím nějaký zvuk vysavače nebo něco, protože vlastně to i uklidňuje, na to jsem zapomněla zase. Ty zase nespíš, Kailo. Lásko, tak co tě trápí? Vysavač? Už. Tak, pustíme to od začátku. Já budu doufat, že ten vysavač teda zabere, protože fakt nevím, co s ní je. Ona už zbrečí. Já jsem tady i s Kailinkou, protože vlastně nevím, ona by mě snad nenechala vám to říct, takže vám to rychle řeknu, protože jsme byli v té nemocnici, potom pověsím prádlo a potom Kailu půjdu okoupat a budu doufat, že jí to jako nějak uklidní a naladí už na takový ten večerní spánek nebo něco. Já jsem vás vlastně ani nepřivítala u tohle vlogu, takže vás vítám u tohle vlogu. Dneska máme teda čtvrtek, no a teda vlastně v úterý brzo ráno se mi Kaila zdála nějaká horka a taková víc plačtivá, tak jsem jí zkusila změřit teplotu digitálním teploměrem a ukázal asi 38, takže jsem hned volala naší doktorce a ta nám samozřejmě řekla, ať přijdeme, takže jsme hned jeli, u doktorky bylo naměřeno 38,5, úplně já jsem se bála prostě, jako ne, fakt 5týdenní miminko a takové miminka by neměly mít takové teploty. No a ta paní doktorka jako mi to sama řekla, že by takové malé děti prostě horečky mít neměly. A řekla mi, ať koupím nějaké čípky, řekla mi, jak to mám dávkovat u tak malého miminka a pro jistotu mi dala i takovou tu žádanku o hospitalizaci a řekla mi, že jakmile jí dám ten čípek, tak pokud tak za hodinu neklesne ta teplota, tak ať určitě hned jedeme právě do té nemocnice. Tak jsem přijela domů, celá ubrečená, dala jsem jí ten čípek a čekala. Samozřejmě jsem pořád dokola měřila tím digitálním teploměrem, teďkom jako zpětně to je úplně blbost, hlavně
u takového miminka, protože on si prostě ne, že ukazuje, co chce, jako je to fajn, takové rychlé přeměření, ať víte, jestli tam něco se děje nebo ne, ale prostě není to tak přesné, aby mi to ukázalo všechno. Takže já jsem ji prostě měřila celou dobu tím digitálním teploměrem, za tu hodinu teploměr ukazoval, že teda teplota klesla, měla asi 37. No a za nějakou dobu mi kamarádka, myslím, nebo mamka, nebo někdo mi řekli, ať zkusím změřit klasickým teploměrem do zadečku, že je to nejpřesnější. A ten teploměr ukázal 38,5, tím, že když se měří do zadečku, tak se odečítá 5, takže 38 měla. Mě úplně vyděsilo, protože jsem žila s tím, že má 37, že ta teplota klesla, ale podle toho teploměru v zadečku to vypadalo, že teda neklesla vůbec. Už jsem byla ještě více ubrečená, začala jsem si balit věci do nemocnice a jeli jsme tam minimálně s tím, aby nám Kajlu přeměřili tu teplotu, protože já už jsem prostě nevěděla, čemu věřit, jestli mám spoléhat na tam ten teploměr, jestli tamhle není rozbitý. Takže hlavně jako proto jsme tam jeli, ale samozřejmě jsem měla zbalenou tašku. Jestli nás tam nakonec nechali, protože teplota asi buď vůbec neklesla, nebo jako už bylo zase několik hodin od toho, co jsem jí dala ten čípek, takže těžko říct, ale taky důležité změnit, že já jsem jí dala ten čípek a za asi 15 minut se vykadila, takže prostě bylo to všechno takové, nevěděla jsem, co mám dělat a nakonec jsem fakt ráda, že jsem tam jela, že jsem to nepodcenila, i když jakoby všechno v pohodě. Já jsem si říkala, že sice už mám jedno dítě a určitě už budu vědět, co dělat, když tamto a tamto, ale prostě u tak malého miminka, kdyby se něco stalo, nedej bože, tak jako já vůbec nevím. Takže si tam nechali i spoustu doktorů a sestřiček mi tam řeklo, že je dobře, že jsme tam přijeli. Během těch dnů, co jsme tam byli, tak Kajla dělali různé testy, sono hlavičky, sono bříška, CRP, test na COVID. A všechno vyšlo úplně v pohodě, CRP měla jenom 10, to znamená, myslím si, že se nepletu, jenom nějaká jako mírná infekce, že to prostě není nic závažného. Vůbec se to nezhoršovalo, jenom spíš zlepšovalo. Tady zase budem plakat, já nevím co. Ale ten první den, jak jsme tam byli a dostala ty syrupy a tak, tak jí ta teplota neklesala vůbec, jakože úplně o kousíček. Nějaká lepší změna přišla hned jakoby tak ten druhý den, nebo už možná v noci, už to nepřesáhlo těch 38. A od včerejšího odpoledne už vůbec jako neměla 38, furt se to drželo tak na 37,5 a tak. A potom jsem měřila teplotu jakoby dneska v 5 ráno, nebo chápete? Teploměr ukázal 36,5 a od té doby už je v pohodě, musím fakt pořádně zaklepat, fakt jako pořádně, protože mám z toho úplně hrůzu a teďko mi ty následující dny se budu prostě bát, budu jí hlídat. U takového malého miminka může i teplota znamenat něco strašného. Takže jsem hrozně ráda, že jsme tam jeli, že jsem to nepodcenila, že vím, že je všechno v pohodě. Zvládla to ale krásně a byla to teda prý jen nějaká viróza. Takže maminka teď půjde pověsit prádlo, dám ti taťkovi zase a potom půjdeme koupat a budem doufat, že to tady tu princeznu uklidní, protože už fakt nevím dneska co. Je to hrozně moc za poslední dobu na mě. Uvidíte, že když jsem řekla, že ji budu koupat, takže teď usne a bude spát úplně jako miminko, to vždycky. Já třeba řeknu, že půjdu udělat to, když popleče a potom půjdem dělat něco, tak ona prostě usne a nemůžu dělat nic. Jinak určitě jste si všimli mých nechtů, protože jsem na nechty naposled byla těsně před porodem a od té doby, jako ne, že by se mi nechtělo, ale spíš se mi nechce opouštět Kajlu. Ale fakt už se musím zajít, protože to je fakt jako hnusné, už mi dva chybí, mám to úplně jako extrémně odrostlé. Úplně hodně moc rychle tě jenom umyju, hlavně tady pod tím krčkem, jestli se tam dostanu. Dneska jenom rychle osušíme, převlečeme, ať ti není zima a nejsi tady zase nemocná. Dobrý, to bude rychlovka. Slibuju, pak budem papinkot. Dneska tak uplakaná. Mě bolí záda, já nevím, mě bolí záda fakt. Tady nikoho unavilo papání, zabalíme do zavinovačky. Víš, jakou máš sílu? Víš, jak jsem to vymyslel? Aha. A tak to musíš studovat od jakou víc. Chytávky Patrika. Takže když to dáš takhle, a teď to zvedneš. A už na to máš tu deku. Dobře, ty zabiják.
Tak Patrik nám právě rozložil naši postel ode mě a od Kylie. Tady už spíme od začátku, co jsme se vrátili z porodnice. Byla to moje volba, já mám vždycky potřebu to nějak vysvětlit, proč já spím s Malou v obýváku a Patrik se Šájou v ložnici, protože to zní prostě tak divně, ale fakt mi to tady hrozně vyhovuje, byl to můj nápad, protože celkově ten obývák je daleko prostornější, ta ložnice je taková stísněná, není tam pomalu místo na odložení třeba těch plének, ubrousků. Tady mám celý velký stolek, kde si to vždycky tak hezky chystám, aby jsem se v noci nemusela zvedat a něco hledat, prostě se je natáhnu, jako je to fakt pohodlnější. Já jsem se hodně bála, že Charlotte se bude dělat problém, že se mnou nebude spát, protože ona jako je na mě docela závislá a úplně v pohodě. Ona se vždycky ráno probudí, třeba někdy i v 6 ráno už otevře oči a jde tady za náma a prostě odpočívá ještě s náma. No takže to jsem vám chtěla ukázat, kde spíme. Já tam mám nachystané to hnízdečko, i když mám v plánu Kylu dneska nechat postýlce, ale většinou, když spí v postýlce, tak se pořád budí jakože fakt co půl hodiny, protože jí vypadne dudlík, protože toto, tamto. Pokud bude i dnes taková v noci, tak mám tam právě nachystané to hnízdečko, že si ji když tak vezmu. Jinak samozřejmě Kyla se ještě neumí přetočit a tak, ale ten stůl přisunu úplně k té sedačce, dám tam nějaké polštářky, protože prostě kdyby náhodou, nikdy nevíte, že jo, takže jsem chtěla říct, že myslím na všechno. Jinak jsem v předchozím vlogu ukazovala ten Vigantol, že ho začnu Kyle dávat, předepsala mi ho doktorka. Nakonec jsem s ním ani nezačala a rovnou další den jsme koupili tenhle vitamin D3 od Terezie, protože i já s ním mám špatnou zkušenost, ale u Charlotky, takže proto jsem s tím ani nezačala, fakt jako neprospané noci, pořád plakala, bolelo bříško, ale samozřejmě některým dětem sedí, já jsem to nechtěla riskovat, takže jsme si koupili tady ten, který mi byl nejvíc doporučovaný jako náhrada nebo jako místo tady toho právě a nemáme vůbec žádný problém s bříškem. Samozřejmě i Kylu někdy trápí bolavé bříško, ale to jsem chtěla říct, že oproti Charlotky tohle je nic, fakt si na to nějak nestěžuju, nejsou to žádné hodinové pláče, nějaké extrémní kroucení, úplně záchvaty. Fakt na tohle si nestěžuju, doufám, že to nezakřiknu jako vždycky. A jsem za to fakt hrozně moc ráda, protože to je jedna z nejhorších věcí na těch začátcích s miminkem, právě to bolavé bříško. A kdyby vás zajímalo, co pro to děláme, tak každý den Kyle dávám tenhle Espumizan kapky, to mi lékárnice řekla, že normálně můžu dávat každý den. A k tomu každý den dávám i tuhle Biogaju. No a fakt jako, že nám to pomáhá, ale vím, že jako hodně dětem to pomáhat nebo nepomáhá, takže že vyzkoušejte, uvidíte. Potom se ještě používá ten hřejivý polštářek a cvičí se nožičkama, ale to zase naopak nám vůbec nepomáhalo, fakt jako vůbec. Dneska máme pátek, já jsem na balkoně, piju tady kávu. Mám respirátor, protože včera, když jsem se vrátila z té nemocnice domů, tak už na mě jako, byla mi taková zima, měla jsem nějakou zimnici, dala jsem si i balgy, namyslela jsem si, že to jako nic není, že jo. Protože pak mi několik hodin bylo dobře, no a potom, jak už jsem ještě streamovala včera večer, tak během toho streamu byla větší a větší zima a prostě už jsem měla teplotu 37,7 nějak. Tak jsem si dala vanu, dala jsem si roušku, zapla jsem čističku vzduchu, dala jsem si samozřejmě zase i balgina, doufala jsem, že mě to jako přejde, že to nic není, protože ty jako, já jsem jako nedávno byla prostě nemocná. Potom byla Kyla a teďko jsem zase já. No a dneska ráno se probudím, zdálo se mi, že mi je lépe, ale mám ještě větší teplotu, mám 38,2 nějak, takže všude větrám a místo roušky jsem si dala teda respirátor, protože mám úplně šílenou hrůzu z toho, že bych Kylu zase nakazila, no. Takže doufám, že mě to brzo přejde, Charlotka bude do neděle u babičky, tak jsem za to ráda. A nejhorší, že i Patrik, on tak pokašlává, jakože on tež není úplně zdravý, já už fakt jsem z toho úplně vyřízená bez srandy. No takže doufám, že mě to brzo přejde a že ji hlavně teda nenakazím, fakt doufám. Těším, až si budu moc pusinkovat, to je největší trest teď pro mě toho. Ne? Tak. Ježiši, ještě ti dám tyhle msty na to bříško. Ježiš, nekoukej tak na mě. Ty se směješ, Rožko? To si děláš srandu, Kylo, ježiši. Ježiš, ale proč? Nebudu brečet. Míško, ty jsi smíš. Ne, já ti nemůžu, i já brečím už. Kajlinku. No, brečím, díky. Tak, zkusíme to, jo?
Já jsem si vzpomněla, že máme doma tady ten ginger shot, přitom není vůbec nic dobrého, ale je tam zázvor a tak. A to je podle mě super, zázvor na nějaké nemoci, takže to jdu zkusit. Ty vloga, tak to bude hnusné. Hej, tak to bude úplně odporné. Úplně to smrdí, ještě jsem to nevypila, ale úplně to smrdí. Není, dívala jsem se, není to prošle. Hej, se nech... No dobré, 3, 2, 1. Až 3, 2, 1. Jsi měl dát, ty mi úplně hoří krk. Fakt, hej, to si kup, vyšel obchodu a kup to, to ti určitě pomůže. Já jsem si změřila teplotu, protože jsem tady na chvilku usla vedle Kylie s respirátorem, ale udělalo se mi lépe a teplota mi spadla, takže mám radost a já doufám, že to byla nějaká prostě nějaký omyl a už mi bude lépe. Nevím, jestli to jde vidět, ale dneska je úplně, takže jsem zvědavá, dneska se na to schválně zaměřím, jestli má vliv na Kylu, protože většinou právě když je úplněk, tak děti špatně spí, někdy i dospělí, budí se v noci a tak. No, takže to by mi ještě chybělo, to by mi fakt chybělo. Kyla se teďkom napapala a myslím si, že spínka, teď tam ani neví. Ježiši, no, na tohle jsme čekali. Tak dobrou noc, broučko, hezky se vyspínkej. Až na tě brzo budu moc pusinkovat. Ona cítí, že už cít pryč od ní. Nebudeme řešit to špinavé zrcadlo, budu ho muset potom umýt, ale já jsem si tady nachystala teplý čaj s citronem, medem a jdu si napustit teplou vanu, protože se mi zase začíná dělat hůř, jako začíná mi být docela zima, takže Patrik je u Kylie a já si jdu odpočinout do vany. Já jsem tady teď u Kylinky a právě jsem zjistila, že už fakt pořádně vidí, nebo spíš právě jsem se přesvědčila o tom, že už nás fakt pořádně vidí, protože se za mnou úplně krásně otáčí. Jej, kočička. Ne, tyhle, ona se tady se mnou úplně dlouho za mnou otáčela. Ještě jedno. Ty už nechci spolupracovat? Ježiši, ty se smíš. Ježiši, kachinko. Já už ti dám pusinku, snad už zítra ti dám pusinku. Jisisi. No, to nevadí, to ani se. Jisisi. Hej, tak Kylinko, ty se jdeš také usměvý. Tak, teďko už to umíme. A zpátky. Ty pořád tak makáš. Jo? Ty jo, Kylo. Kylo, ty jsi super. Ty máš sílu. Ty mě nenecháš spínkat dneska? Fakt mě nenecháš spínkat dneska? Ne? Nenecháš? Ty sníš? Dobře, tak hned se mi stává lépe. Tady už půl hodiny křičíme, pláčeme. Já nevím, co ona po mě furt chce. Kylinko. Kylinko, dobře, naposled ti dám ten dudlík. A už jako mě pěkně štveš, jo? Fakt. Teďkom papala, je pod peřinkou hezky, nic jí nechybí, může spinkat. Já ne, protože to nemá dceru, když za chvilku zase pláče. A i tak se jí nelíbí, že? Další pokus. Kylo. Leze ti ramínko tady. Co je? Co je furt? 10 minut. 10 minut mi dej. Už je tady vedle mě v hnízdečku. A asi chce jenom vidět maminku. Proč ti furt tak leze to ramínko, Kylo? No vím si to, prosím tě. Fakt tě chvilinku nechci slyšet, ale samozřejmě tě miluju. Tak nemluvu. Dej si ten dudlík. Tak teďko jsem se extrémně lekla a proto to tady chci ukázat a upozornit na to. Dávejte si pozor.
na vlasy a na takové věci doma, protože děti pořádně na něco sahají, jako i tyhle malinké. No a můžou se jim ty vlasy nebo chlupy nebo něco dost silně zamotat a můžou jim prostě odumřít prstíky nebo něco, cokoliv, prostě úplně. Díky bohu, že jsem si teď toho všimla, jak jsem Kylu držela, protože měla úplně dva stáhlé prsty. Já to zkusím ukázat, i když už to je jako mnohem lepší, ale já jsem se, pane bože, tak bála teď. Nevím, jestli to vidíte, ale měli byste tady na ukazovačku a prostředničku, jak tam jsou takové začervenalé místa a prostě tam měla, fakt to ani nešlo vidět, co tam je, to bylo, mělo to úplně zaryté. Já jsem fakt jako teďko úplně vyklepana z toho, protože to ani nešlo jakoby prostě dostat se k tomu, ale nakonec to bylo nějaké, já nevím, nějaká niťka průhledná nebo něco takového prostě úplně. Ani to nebyl vlas, ale vím, že se to může stávat i s vlasama. Prostě fakt si dávejte pozor a kontrolujte to radši dětem, protože si úplně vzpomněla, jak mi kdysi u Šarlotky někdo psal, upozorňoval mě na tohle, že se to děje u těch vlasů a všeho a že třeba to někdy nemusí skončit úplně jako dobře, chápeme se, takže fakt jako na tohle si dávejte pozor. A na tohle Šarlotka dělá úplně celý den. Zase, já už fakt nevím. A bude splaká, zase to vyplivne. No ale už se nám vrátila Šarlotka, já to prostě neřeknu nikdy. Já jsem se neviděla pekajíčku. Ty jsi dlouho neviděla, no. Šarlotka se teďko vrátila od babičky, byla tam. Jak dlouho jsme se neviděli? Asi 5 dní, protože jsme ty 3 dny tak byli v nemocnici s Kylou. Takže konečně jí tady mám. A hned mi tak hezky pomáhá, no. Šarlotka má nový batoh. Ze školky nám dali úkol, aby jsme dětem koupili nové batohy, které mají tohle zapínání vepředu, aby jim nepadaly. Takže jsme sehnali na stránce mega knihy. Takže, počkej, tady ten Little Dutch. Dobře. No. Tak já vám ho neukážu. 3, 2, 1, teď. Počkej v klidu. Tak dívej, co ti tam dali za dali. No. Nějaká rozjetá, taková není normálně. Fakt není možné. Celý dnešní den jsem měla v plánu natáčet vlog a už máme asi 4-5 hodin a já ještě se k tomu dostávám až teď, protože Kyla to je dneska fakt jako extrém a to jako nepřeháním. Ona snad přes den ani nespala. Hlad nemá, břiško ji nebolí. Zase. Počkej, tak já jdu první nebo ty? Tak se. Šaju. Úplně jsem to teď dělala. Dneska máme neděli, my jsme na takové večerní procházce, hodně neplánované, protože já už to dneska fakt nezvládám tu Kylu, jako upřímně je to jeden z těch nejhorších dnů za tu dobu, co je na světě. Fakt já už jsem tak protivná na všechny, protože ona snad za celý den nenaspala ani 15 minut, jako vždycky tak nějak usla, tak jsem se začala radovat, za chvilku přijdu, už úplně oči jak sova, už zase plače. Jakože fakt ona to dělá celý den. A začala jsem ještě víc teda uvažovat o tom nosítku, třeba by to tenhle problém vyřešilo. Jako já doufám, že je to jen teď, že má nějaké blbé období a tak, ale bojím se, že to bude trvat déle. Fakt jako jsem úplně vyřízená fyzicky, psychicky. A tady vždycky fotím Šarlotku a chce fotku i teď. Ukaž, jak pozuješ. No, ukaž ještě nějaké pozy. A jiná poza, další. No a... Kylo, já nevím, lásko, co pak? Tak si ten dudlík hlídej. Co ty, malá opice, už jsi spokojená? Jsi spokojená? No, už to začíná. Co je, Michi? Co je, zlato? Ale tak já fakt už nevím. Zakoukáš dobře, až bude spát Kajlinka, tak nalepíme tohle. Dobře, až Kajlinka bude spát, ale miláčku, fakt ty promiň, ale mě už dneska proskává. Vy to budete zabavit. Čau. Možná jsme zjistili, čím to její dnešní chování bylo. Samozřejmě bolavým bříškem, ale přijde mi to zvláštní, protože vždycky, když jí bolí bříško, tak ona vyloženě jako řve a celkově chová se fakt úplně jinak.
A dneska byla spíš taková, jako že koukala, dělala na schvál, že vyplivovala dudlík a tak hodně poplakávala. No takže pokud to bylo bolavým mřížkem, tak už je určitě vyřešeno. No, počkat. Na. No a drž si ho. Ona prostě nespí. Já fakt nevím, co jí je, sakra. To není možné, ona se fakt pořád budí. Pořád, už za posledních 15 minut, prostě jsem tady byla asi 5krát minimálně. Úplně mě bolí záda, jak se k ní furt ohýbám. Nevím, jako nevím, prostě nevím, nevím. Abych byla upřímná, tak mám 100 chutí smazat všechny dnešní záběry, protože absolutně jako nevím, co jsem točila, vůbec nevím, jestli to bude dávat smysl celkově. Celý tenhle vlog, nevím, jaký bude, protože si už ani nepamatuju, co jsem točila, zase jsem měla třeba jeden den pauzu a tak a to nesnáším. Fakt jako nejradši bych smazala možná všechno a začala odznovu, ale kašlu na to, zkusím, chtěla jsem to dneska stříhat, ale půjdu spát, dám si vanu a půjdu spát, ale zkusím to prostě nějak sestříhat a budu doufat, že to bude v pohodě a ona se zase budí.